Ahoj, tady Rákosta. Dneska trochu neplánovaně. Zjistil jsem, že jak jedu na měsíc pryč do hotelu Lázní, že v počítači prostě nemám Wi-Fi, že jo, kterou budu potřebovat. Takže se podíváme po nějaké Wi-Fi kartě do USBčka, něco menšího, ale s antenkou. Takový nějaký standard. No. Na 2.4 hlavně. 5 GHz asi ani potřeba nebudeme, ale něco taky obstojného, tak se na to jdeme mrknout. Tak jako vždy se podíváme na Bohemku. Tak, kde pak to najdem? To je špatně. Takže to bude asi počítače, komponenty, síťové karty, ano. USBčko, PCI Express, mini PCI, takže USBčko a chceme určitě bezdrátovou, ani nevím, že se dělají drátový. Tak, značka to nám je asi jedno. Ano, Supreme Nail, levnější. Chceme, aby tam byla externí antenka, jo, takže něco s antenkou. A cena je v celku úplně jedno. Tak, tohle asi nebude bezdrátová, ne? To je očividně na kabel. TP-Link, ty brďo, to se ještě vyrábí. Takovou jsem měl s antenkou snad před 20 rokama už. Ještě v bývalém zaměstnání jsme to používali, ty brďo. To je slušný veterán, ale asi to bude novější model. Co tady máme dál? Nechceme. S antenkou. Ha, to je ono. To snad není možný. To se fakt ještě vyrábí, jo. Se schválně podívám do historie, kdy jsem to kupoval. Se podívám hned. 15 minutes later. Tak jsem na to mrknul normálně. A přesně tenhle model, když stál 340 korun nebo kolik. To je přesně. TLVN722N. Jsem kupoval v roce 2010. To je 15 let, jako jo. 15 let to je na trhu prostě. Je šílený. To už snad není možný, i Wi-Fi tak poskočila, že jo, dneska BGN, Ačko je 5 GHz, že jo, a dál to ani nepamatuju, ale vím, že ještě jsou nějaký formáty, nebo standardy. Hruza. Takže veterána kupovat nebudeme, dobře. Tady Connect. Ukaž, Connect. Dělávací antenka. Je nějaká 4 decibelová, že? Si se nepletu. Přenos 300 MB za sekundu, to bohatě stačí. A anténka tady není ani psaná. Zisk 3 decibely. By snad do toho hotelu mohlo být úplně optimální. Ale koukneme, co tady máme dál. Tady nějaký další TP-Link. A to nemá anténu, tak co tam bylo za obrázek s tou anténou? Jo, to je nějaká jiná varianta, aha. To by nemuselo být špatný. Má to i 5 GHz a BGN AC, jasně. Rychlost 200, 433. Šifrování standard. No. By mohl být favorit. To je nějaký D-Link. Nevím, proč připadne mě to ale úplně stejný. Možná stejná fabrika v Číně. Jediný popis. Ten je 300 megabit. A jenom 2.4 odnímatelná 5 decibel anténa.
Integrovaná 2 decibelová. Tohle už je... To není do USBčka, ne? Snad jo, vlastně to se položí volně na stůl. Má to káblík Tenda. S Tendou žádné zkušenosti nemám, takže netuším. To je to, co máme otevřený, jestli se nepletu. To je bez antének, no to už jsme asi zbytečně moc zrazí, navíc už tady není nic zajímavého. To už je všechno kabelový, nebo Asus za 1100. To je zlatý, ne? Asi. To je z nějakého jiného světa. Tak to asi nepotřebujeme. Tak, teď jsem to celý posral. Pardon. Tak, tady máme TP-Link, ale ten je 5 GHz, tak asi půjdeme do něho, ne? Dává to smysl. Anténa je kolikatí? Mají tady anténu? 5 decibelů. Takže krásný 400, no. Tak šup s do košíku. Tak a ještě jsem potřeboval něco. Jo, ještě jsem se chtěl podívat. Potřebuju malý stativ. Potřebuju malý stativ na webku. Takže dáme nejlevnější. Tady by mohlo být všechno. No přesně tohle bych si představoval. Už tady jednou mám. Nemají černý, bych chtěl černý radši. Takový stativ. To mám k foťáku. Potřebujete prostě, jo, já mám ultrazoom. Někde něco vyfotit, nebo sebe vyfotit, jo. Když to píchnete někde prostě na takový PD stativ a dáte auto spoušť. No hama, to se mně nelíbí, ale jinak dobrý, no. Dalšího tady asi nebude podobného, co? To už je jakýsi hnusný. No to už jsou pak velký stativy. To někde doma mám, ale nevím, kde to je založený. Takže šup to tam. Šup to tam a ještě potřebuju káblík k tady tomu mikrofonu, jo. Káblík tady k tomu mikrofonu delší, protože bylo mě vyčítáno, že zvuk stojí za prd. Jakože to asi bude pravda. Tak si pokusím ten mikrofon mít blíž k sobě, no. K tomu potřebuji delší káblík, protože tento nedosáhne. Takže to bude určitě... Kde to bude? Elektronika. Kabely a redukce, ano. Našel jsem to hned. USBčko. Propojovací nabíjecí, to zase bude ale porod to najít. Tady to filtrování je tragický úplně, no. A my potřebujeme... Co my potřebujeme? Tady je, se podívám. Tak, jede iPhone. Potřebujeme mikro USB. No a potřebuji aspoň 2 metry. A nějaký pěkný opletený bych poprosil, místo tady toho ten hezký opletený, tak místo toho něco. Bude stát víc než 50 korun určitě. Tak. Tady máme Axagon. 1 metr, 1,5 metru. 2 metrovej. 107 korun. Mrknem na něj. Je to to, co potřebuju? Je to to, co potřebuju. Nabíjet s ním nebudeme.
Tak si ho vezmeme taky. Tak, koukneme do košíčku. 399. Super. Takže celkem 669, jo? Tak já se zase přihlásím. To teda zase neuvidíte a uvidíme, co nám udělá moje sleva. Nevím, kolik tam teď byla ta cena, nepamatuju si to, když jsem to teďka měl před sebou. Ale bylo tam 699 celkem, takže máme něco malinko dolů. Což je úplně super. Tak se podíváme na pokladnu. Výdejní box je za 59, to bohužel já nestihnu vybrat, vyzvednout. Protože zítra je pondělí, Velikonoce, svátek, takže to nic. V úterý to pošlou, ve středu už bohužel jsou pryč, takže si to po cestě budu muset vyzvednout. V Brně. Tak. Čekáme, až nám to naběhne. Ano, Brno Hořešpice Drive. To bude přesně to praví, co chceme. Bude to teda ve středu ráno projet Brno, no to bude Oříšek, ale co mě zbývá, potřebuju to sebou. Když někdo nemá v hlavě, tak musí mít v nohách, takže to jdeme do toho. Takže vyzvednout zde. Osobní odběr na objednávku, úterý odpoledne, co tam máme. Já jsem se nedíval na to, že? Já jsem se nedíval, jak to mají skladem. Tak se na to musíme mrknout. Skladem 2 prodejny. Brno, ano, tak to máme skladem v Brně, to je super. Olomouc nás zajímá. Olomouci, Taky v Olomouci. Ale píšou vlastně, že bude na objednávku v úterý odpoledne, což mě v pohodě stačí. Úterý odpoledne, já to budu vyzvedat ve středu dopoledne, no tak. Super. Doufám, že na to nezapomenu. Nějak budu dost nahranej a poletím ještě do Brna zpátky potom, to by bylo hodně nepříjemný. Tak já jsem objednávku potvrdil, to jste neviděli. Je tam osobní údaje samozřejmě, že jo. Teď už zaplatím, ve středu vyzvednu a budu fungovat z lázní, doufám. Tu síťovku asi nebude potřeba nějak ukazovat. Možná tam o tom udělám nějaký krátký video, ale uvidíme. Pokud jo, tak bude střížený tady do tohohle. Nebudu na to dělat 2 videa. Tak jo, tak děkuji a mějte se a příště čau.